Kámo, on si koupil nový auto. Neříkej to. Jo, tak Kalin kopíruje 50 Cent, a s tím se nebavím. Tohle není bordel, to je špína. Co to je 5 litr? Když tam teďka přijdu a umřu, tak nepřijdu. Do p***! Ne, tady není bordel, tady to smrdí, vole. A to je rozdíl, vole. Že jsi měl jídlo tady před chvílí. To není jídlo, vole. Je, kámo. To jsou prostitutky. A já počkej, a teď mi řekni, co mám dělat. Že to neprojde hned tak, kámo. Kámo, tak počkej, to kolo dejpíš. Kámo, počkej, já nevím, kam on byl. Tam dozadu. Si zacinkej, idiote. To bylo schválně, ty dole. Já piču. Počkej. Co to je, kámo, to ani neukazuj tohle na BDSM. Co? To není, kámo, to je jaký BDSM, ty dole. To nevidíš, To vole. je normálně Prada, vole, vesta. To je Prada, máš to po zemi. Mám vitaminovou vodu. To se pokadím, co to je? Vitaminová voda. Jednu máš, ne? Hydrate, mám jednu, no, pro tebe. Dej mi jinou. Já nemám jinou, mám A co Gatorade. piješ? A co Chceš? piješ? Nechci nic, vole. Tak si dej tuhle, já mám magnesku, kámo. Kámo, fuj, to nepí. No. V tom něco je už. Ale z tohohle mě mrdne, ne? To je vitaminová voda, kámo, to nic není reálně. Pojď sedni. Jsi být slavný, ne? Hoši, můžete být v klidu, slavní lidi žijou jak žebráci. Čekuješ, co mám za čepici, vole? To jsem nevěděl, že tady jako jede. Já jsem našel, Carhartt, že to je no. pro tlustý v Americe, ne? Carhartt. Tak, Viktore, já ti děkuji, že jsi mi poslal peníze. A dovezl jsem ti něco. Poslal jsem ti 30 000, ty se prohrál na automatech, debile. Hezký, ale to nešlo dát do kufru ani. Počkej, je to rozbitý, vole. Ty jsi to utr. Ne, počkej. To ti jebe. On to rozbil, ne? Dobrý, kámo. Tohle je vyndáš, když z toho budeš pít. Idioté. A pak to umeješ, ne? Abys Jo. to nedal do myčky, ne? Jak se to rozlepilo, kámo. Ty p***e čunže, co jsem dostal. A ještě tohle jsem ti rozbil v autě. Znáš to? Nejvíc rybářský shop, vole, v Americe. Bass Největší Pro Shops, petelice. nice, kámo. Znáš, jo? Jsem to rozse. Kámo, škoda, že jsi nekoupil tu verzi, která jakoby není v obráceně to písmo. Ale tohle taky cením. Jak, obráceně jako. Se to podívej, kámo. Když máš Tady vlevo jde přečíst, vole. Ty seš ochu. Buď rád, že rapuješ, to je Jo. fakt katastrofa, ten humor. Co děláš? Kámo, tak to je katastrofa, Kámo. ty jsi zvylil shit na Pradu. Kámo, to je problém. To je problém. Zabav chat, já musím tady Čet, utřít. ten člověk tady žije jak bezdomovec, dejte mu nějaký peníze. On posílá streamerům prachy a pak nic nemá. Kámo, tohle je fakt jako že trapas. Co jsi udělal? To je fakt trapas, kámo. Fuj, vole fuj, čet. Dneska tady nic nekradu, protože všechno je tady toxický, vole. Kámo, promiň, jako, kdybych Ale věděl, že mě to přijedeš, tak vůbec bych nevadí. uvidil, kámo. Mně nevadí bordel, ale tohle není bordel, Viktore. To je špína. Není, kámo. Je, dej mi to popstarty, ne? Jsou to věci naházený, vole, k sobě, no. Kámo, to je rozpitý úplně nejmo. Vůbec mi nedávej takový zbytky. Tohle v pohodě. Nebudu. To není otevřený vůbec. Jo, To je v pohodě, podle mě. podle mě. Jako budeš tam jist... Neuklízej teď, Ne, kámo, je to hrozný. mně je to úplně jedno, přísahám ti. Mě to sere, kámo. Jo, teď jsi na to přišel, vole. Ne, kámo, protože jsem se kouknul pod stůl, ty debila. Ty ubrousky tamhle zalepený, dej pryč. Co bylo? Chceš jabko? Dej do... Hej kámo, dej mě rovnou, já to zeženu ze země tady. Tamhle toho mi to nahrň na lopatku a já to zhulím. Debil. To je po Kalinovi třeba ještě, kámo. Jo, tak Kalin kopíruje 50 Cent, a s tím se nebavím. Jsi říkal, já jsem teďka rozbaloval, kámo, nějakou věc totiž. Jsem rozbaloval nějakou věc a tam bylo, že nahoře, že napsaný nůž nebylo. přeškrtnutej, Tam to že... nebylo. A já říkám, kámo, snad každému dementovi musí být jasný, že nemá řezat nožem do krabice ze zhora, že to může rozříznout. Jo. No. No tak ale já jsem přemýšlel, že to vyměním, nebo že to koupím znova a pak jsem řekl, že tě chčiju. To je Deluxe Collection, svoje edition, nějaký art, vole. Ježišmarja, pardon. Jsi uprdl, nebo co? Ne, bohužel mi tam vlezly Rolexy. Je to debil. Feši, Když se potíš normálně. Nekecej, ty píčo, vážím o 100 víc než ty idiote. Teď mám kapesník. Já mám svůj. Já mám svůj. Kámo, ty vaše toaleťáky já nechci, Viktore. novej, kámo. Nechci to. Počkej, tady je kapesník. Nechci, fuj. Kámo, tak to mi nedávej. Ukaž to na streamu. Ukaž to. Co? Co to je, ukaž to. Tohle vydáváš. Co to je, ty vole.
Do toho někdo nachcal, Viktore, jdi si do prdele. Já tě To je jenom roztrhlý. jdi do p***y, já mám tohle. Klíčko. Kámo, on si koupil nový auto. Neříkej to. A víš co? Proč to říkáš? To je debil. Kámo, onže. Neříkej to, neříkej. Kámo, já už prostě nebudu dělat víš co, já už si koupím prostě jako, už je čas, už jsem dospělej, tak on si ten dement koupil místo Chargera 3dveřovýho, si koupil 5dveřovýho, protože už je dospělej, chápeš, takže už prostě má nějaký věk. Idiot. Co to je, 5 litr? Co to je? Co to je? Benzín. Co to je? Benzín. Kolik to má? Hodně. Kolik? Hodně. 7 litr? Jo. Kouknout, minimálně jako Já kouknout. jsem neviděl pořádný film, třeba 10. Bacha, b***o! Jsi normální, vole. Ale že tu hru znáš, vole, tam běžel nějaký duch, ne, tak jsem ti to řekl, ne? Nice, kámo, dívej. Nice. Jako škoda, že to je rozbitý, ale jinak je to Tak fakt pěkný, to rozbil ty vymrde, vole, já jsem to ani se toho nedotýkl. Jinak je to fakt, já to zalepím tady, To je debil, to jsem neviděl. Tady ze spoda se to podlepí, Podle normálně. mě by se to lepit nemělo, vole, podle mě Takhle se to se to lepí. umývá, když to piješ, vole, tak abys to dal do lednice, ty demente. Teda do lednice. Zadní tady ten bordel, kámo. Hej. Jsi tady. Jo, Dal jsi všichni- Popstar? Jo, La Boiler se to jmenuje. To moje voňavka, řekni jak ti voní. Můžeš říct, že to ti to nevoní. To ještě není vydaný. To je backstage. Bože, to stříkl úplně aim, vole, úplně jinam. A ještě se netrefil, Kámo. Pety, je to sladký jak piča, víš o tom? Trochu. Jak trochu? Trochu. Trochu? Trochu. Nikdo s tím nemá problém, vole. Kámo, to je nejsladší voňavka, co jsem kdy... Je to trochu sladký jako Jak kořeněný. trochu, kámo. Jseš piča, To má bych si líznul, kámo. Jo. Jako asi dobrý za mě. Jakože sladký. marketing dobrý, že to je sladký, podle mě bys to tak měl nechat. Nevím, jakože extra sladký mi to nepřijde, já jsem na to zvyklý už. Jako ještě mi nikdo neřekl, že je to extra sladký. Je to sladší, to bych jako řekl, vole. Ty jsi to udělal tak, že když budeš v nouzi, že si to můžeš i vypít. Pojám se 10 minut a jdu do p***, tak předveď. Tady je někde vchod, kámo, do Dungu. Dívej, kámo, neříkej mi, že nemám drip, oni, kámo, říkají, že nemám drip, ale dívej. Dívej na tu postavu. No, vypadáš jak pochcanej, vole, co za drip, vole. To je Dobré, možná no. teď mezi váma raperama tady nosit pičo, vole, od paďáky, od Balenciágy na sobě, vole, no. Tak, Tohle je main mapa. no, tak jako. Tohle je DLC. Takže nový ostrov jak ve Vovku, Hej. to vidím. Jo. A je tam asi 10 jako remembrance bossů a 6 main bossů. A Jo. co zandal už, kolik main bossů? Kolik jsem zabil main bossů, chat? 5? No. Myslím, že 2 mi chybějí poslední, jakoby storylinkový 2 mi chybějí. Kámo, všichni, kdo jste napsali 0, tak máte ban. Míru. Ale, Co to kurva je, vole? Co to je, vole? Proč se na mě díváš, jak kdybych to byl já, ty debile? Co to kurva je? teď opět. Jak bylo v Americe, brácho. To je píč. Ty to Ty znáš, suby. kámo. Jo, no, on dělá to. To asi nic Dostal nevšímej. docela na píču, ne? Ten menší zádrhel a hned jsme Co zpátky. ti dali jako jídle vyschlý hovna, takový sérem. Co děláš, ty píčo? To je kuku. Chill, kámo. Chill. Borec jede na bossa, máme mu tady roztříštěj 3 nějaký hovna. Ale. Tam je vles už. Tam je vlez na boce. To tady zandal vůbec, vole. Jo, já na ně seru, protože vím, že z nich nepadne nic a je to jenom zbytečný risk. Takže Čemu jdem tam tady. jsou? Co z nich máš? No nic, tak jako ty píčo. Dobrý pocit, že je zabiješ, Jasný, ale nemusíš je zabít. Občas z nich něco padne. Počkej, tady není statue of Marika. Chat. Tady není Marika, chat. Jo, je dobrý. To znamená, že když umřu, tak se tam můžu respawnout znovu od toho. No, už to jako sebe. Takže teď je sekec. Takže teďka sekec, kámo. Hovno. Počkej. Asi v hajzlu, borec je neviditelný. Vidím, že máš dost decent build, kámo. To jsem normálně hit fety. Dobrý. V pohodě. Dobrý, no. Rozdejchej to. No teď mu dám, dobrý. Zahyluj se. Tak se zhýlni, ne? Už to zavdal.
Mám 251 000 run. Nevím, o čem mluvíš, ale dej to znova. Když tam teďka přijdu a umřu, tak o ně přijdu. Tak kámo, dej si sluchátka a fokus. Okay. Dělej. Jako by to pomohlo, če? Já tě slyším, ty debile, blbej, jsou otevřený sluchátka. No, teď jsi debil. Do piči! Točí se, kámo. Točí se. Mám 251 000 run. Když tam teďka přijdu a umřu, tak o ně přijdu. To je no. Ale světlo! Hovno! Světlo! Můži to! Osvítilo ma! Můži to! Osvítila ma panenka Marie! Dělej! Dělej! Co to dělej? Do spíču! Co děláš? Do spíču! Kurva dělej! Znervozuješ mě, chápeš? Mám 300 pare. Dobrý, já jdu, vole. Dobrý. Dík. Dík, bez tebe bych ho dal dřív. Co, jsi ti chtěl něco ukázat ještě? Co ti chtěl ukázat? Nechci nic. Počkej. Smrdí to tady ta tvoje voňavka, mám chuť kámo na bábovku do píče si dát. To je debil. Hele, CDčko mi jde, ti najeb. Chceš vinilovou tu trilogii? Nechci. Nechceš? Jsi ty v opice, ne? Opice? Ty nemám. Kámo, co seš to za rapera, fakt? No nic, tak brzo se uvidíme na internetech, zahrajem s Magorama. Já jsem nevěděl, fakt. Já jsem nevěděl, užívej. Staň mě ven. Dík, že jsi dorazil, kámo. Čau, že, užívejte. Co voňavka? Ty pičo, to je hrozně sladká, kámo, ta voňavka. Ale jako dobrý marketing, actually. Jestli bude fakt jako takhle sladká.